Tady vyjedeme po výtahu. A teď otevřu vrata z plotu. No, už to otevřu. Otevírám, počkej, otevřít vrata. A můžu jít schlívku. A máš Facebook? Aspoň? Jo, Facebook mám, fakt. A dáš mi ho? Protože já mám Facebook. Aha. Já jsem John Lennon, dobře tam tě kufrno. Jo, Ale, ten bez čeka. A to jako neznáš? Bez štěká nekouše. Prostě půjdeme. Tak, honem. Tahni, vezmi se. Smrdí? Smrádeček. Fuj, ježišmarja. Tady se někde posral koninec. Jo, hovno až v troubě, uprsený. Tak čau. V troubě, nedělej se tam, říkám. Hovno v troubě. Ježiš, to je smrad. Pane bože, takovej smrad jsem nedozážila od doby komunistů. Otevírá se dveře do kotelny. Tady jako topíte, nebo co, jo? Jo, topíme. Tady uhlí, tam dřevo. Zavřít dveře za sebou. Protože tady vyvětraš kotelně a potom pan kotelník mě zavraždí, že jsem mu neukradl dřevo. Máš krásný zadeček. Zahladíme všechny skvrny, ano? Ne. To jsem já? Mám nějakou skvrnu na obličeji, pane bože. Jsem to já. Kuči ráno, dobrý den, madam. Růžová. Aha, ty tvoje tretry. Venkov, prostě krava, prase, svině. Krocaní. No, mluv. No, natočím, já tady. Natočím já tebe, ne ty mě. Kurva. Paní nejlepší byla. Nejlepší. To? Velice tlustá. To je mají manžel její. Takže, tvoj manžel jsem tady já. S kým se to tady se týkáš, jako? Kuči ráno, dobrý den. Kuči ráno, dobrý den. To je mají manžel její. Tvoj manžel jsem tady já. S kým se to tady se týkáš, jako? No, tak, ber. Můžeš jít. Jsem Dominika Myslivcová. No, tak, ber. Můžeš jít. Jsem Dominika Myslivcová.